sobotu 2. února proběhlo v aule Ekonomické fakulty oficiální založení chebského Kiwanis klubu. Hlavním zaměřením této humanitární organizace, která má pobočky po celém světě, je pomoc dětem. Dali jsme se dohromady taková parta lidí, kteří mají společný zájem, solidarita, pomáhat jiným, ostatním. Vlastně tím můvrem toho projektu je pan Mašek, současný prezident klubu, který má také handicapovaného syna. Takže ten to vlastně zorganizoval, no, dal si kolem sebe lidi, kteří mají zájem, a tak se to rozjelo. Členové chebského Kiwanis klubu převzali v průběhu slavnostního aktu, kterého se zúčastnili zástupci řady poboček této organizace z celých Čech, ale také například Německa a Švýcarska, zakládací listinu a prapor tohoto mezinárodního společenství. Kiwanis je jedním ze tří největších mezinárodních klubů na světě a v současné době sdružuje přibližně 300 tisíc lidí. Funguje jako servisní organizace pro lidi nejrůznějších profesí, kteří chtějí pomáhat druhým, a to především dětem. Hlavní cíl této organizace vyjadřuje i její poněkud exotický název. Je to z indiánského slova, teď nevím přesně z jakého kmene indiánského, ale znamená to zamyslet se nad sebou, podívat se kolem sebe, pomáhat lidem. Chebský Kiwanis, který je prvním klubem tohoto společenství v Karlovarském kraji a 19. v České republice, sice zažil oficiální start až na začátku února, ale založen byl již zhruba před čtvrt rokem. Během této doby se již jeho členům podařilo odstartovat první projekt nazvaný Panenka. V jehož rámci šíjí ve svém volném čase vězni z nápravných zařízení v Kinčperku a Horním Slavkově látkové hračky pro nejmenší pacienty chebské a sokolovské nemocnice. V nejbližší době se ale chtějí chebští kiwaniéři pokusit rozjet také další aktivity. Tak tento projekt Kiwanis je napojen na celosvětový projekt jodizované soli, takže i v tomto bychom chtěli být aktivní. Zatím to vypadá tedy s tou panenkou. Jsme také v jednání s občanským sdružením Vraník, což je sdružení, které je zaměřeno na hypoterapii, takže tam bychom také chtěli prohloubit spolupráci. Součástí slavnostního shromáždění byla také dražba uměleckých výtvorů, které vyrobili děti ze základní umělecké a svobodné školy v Chebu a františkolázeňské zvláštní školy. Finanční výtěžek této aukce předají členové chebského klubu zmíněným školským zařízením na další rozvoj jejich uměleckých aktivit.